už chlapči hodně na červenou teda. Сходите! Úplně. Příští zastávka Zelný trh. Tak ty couváš, pak pojedeš dopředu. Vůbec to těm lidem jako nevadí, jakože není jim to blbý, že by třeba jako uhnula z těch kolejí, ne? To jsem si myslel, jako, že ten autobus má úplně v prdeli, jako, že tady je. Mu to prostě úplně jedno.
asi neuhnou, vole. Ale ten si ještě musí najít na koleje.